nedávných volbách překvapivě zvítězila nová, téměř neznámá politická strana. Pozvali jsme tedy do našeho studia lídra této strany, abychom mu položili několik otázek. Dobrý den. Gratuluji k volebnímu vítězství. Brzy se stanete naším premiérem. Mohu vám tedy položit několik otázek? A když to musí být. Tak se zeptám. Náš stát se nachází ve vážné ekonomické situaci. Jak chcete řešit obrovské státní zadlužení? Na dluhy vám seru. Děkuju, tak dáme další dotaz. No a jak bude vaše nová vláda přistupovat k přebujelé korupci? Korupce? To je mi uprdele. Aha, no, děkuju. Tak já se zeptám dál. V poslední době stát selhává a nevyplácí včas sociální dávky těm nejchudším, jako jsou třeba matky samoživitelky, které sotva přežívají. Pomůže jim vaše vláda? Kašlu na ně, i na ty uřvaný parchanty. A no, tak mám poslední dotaz. Daňové zatížení je neúnosné a ekonomika se tak stává prodělečnou, je v mínusu. Lidé nemají peníze a přestávají utrácet. Bude vaše vláda daně snižovat? Potřebuju prachy, takže daně ještě zvýší. A tak děkuji za rozhovor. No. Vážení diváci, jak vidíte, příchodem nové politické strany se vůbec nic nezmění. Politici budou dál ožebračovat národ, pokvete korupce, chudí budou ještě více hladovět a daně se zvýší tak, že nakonec přežijí jenom samotní